Takže čau, tady vás Frogy.cz a vítáme vás u našeho prvního videa na kanále Jeffro.cz. Říkám to dobře, ne? Jo, říkáš. Tak. A taky u našeho jakésiho prvního let's playe na hru Team Fortress 2. A teďka, jestli chci říct co, tak ti předávám slovo, Jakube. Jo, předávám to. Tady to se děje, že mám hodně věcí, tu si získal, a to už dlouho hraju. A ty to hraješ až teďko. Já ho hraju tak poslední 2 měsíce. Jako ne že často, ale častěji. Kámo. Za podporu 500. Na 400 potom 500. A teda. Když tak, kdyby někdo nevěděl, proč máme v podstatě na kanále napsáno jakože název jakože Jafro.cz, tak to znamená jakože Jakub a Frogy.cz. Když tak, jenom kdyby někdo nevěděl. Ale čte se to Jeffro. Nebo, nevím, jestli to takhle čte, ale když to prostě takhle líbí. Protože se mi blbě, zdá, že se mi blbě prostě vyslovuje prostě Jafro. Takový divný se mi to stá. Nevím jak pro vás, ale hele, já tě budu sledovat. Co děláš? Jakub, co seš? Pěkná hlava. Já na tebe počkám na spolu, až se narodíš. Já minimálně kilo. Takže jsi, už jsi se narodil? Za fokus. Jsem na spawnem. Jo, čau. A tady ten je fotograf. Já jsem jako Uši! Co? Shit. Oh yeah. Co jsem měl říct o té hře? O Team Fortress. Je to zábavní hra, takový kop, Je to na Steamu v podstatě i zdarma ke stáhnutí, takže... No to znamená free to play. Jo, zase na ty podělání budíka. Jo, jenom mě sejme. Máme nahoře center. Kapazíce. Videa budou kolem 10 až 15 minut. A on bude 5 lajků, no. To až bude podávat až bude mít. A nic, žádný lajky. Prostě lajky. Já jsem chtěl do lajku, když se nám to nelíbí, tak ten like dávat nemusíte. A můžete nám chodit aspoň nějaký koment, budeme rádi. To je srovnání úroveň. Já bych to možná střihnul, než se to, nebo co myslíš? Střihnout? Tak jo. No, že bychom to střihli a až by se to načetlo, tak bychom zase pokračovali. Tak za chvilku tady budeme. Takže zatím. Jsme tu naspátek. Jo. Hej, ale tuhle mapu mám rád, ty vole. Tuhle úplně miluju. Tahle úplně super vás to chtěli vědět. Je to moc náhodné. Ale mě trošičku... Tahle hra je úplně nabušená prostě na snajpera. No tak já půjdu zase za snajpera. Jo, jdeme. Snajper. Snappa.
jakože se divili, že tam skill má. To není. Já hraju. Hej, proto se zabil sám. No, jak si ty děláš? No, tam středí poměl kam. Už nezabal. Tak. V podstatě, to můžete od nás čekat za videa, to bude až nějakým dalším videu, v tomhle to tam bylo určitě, nebo nějaký ještě pozdější videa. Možná teďka hnedka ve druhým, nebo až později potom. Jakože tohle natáčet a tak. To Já budu natáčet. Já taky to budeš natáčet, Oba budeme natáčet, ale nebudeme spolu jako natáčet, jakože budeme v hovoru, ale budeme mít své videjko. To znamená... A nebo taky to možná budeme dělat tak, že třeba budeme natáčet oba a třeba každý jinou hru. Budeme třeba si volat oba dva a budeme hrát jenom. A nebo ještě možná, jestli by se mi to nějak podařilo udělat, že byste viděli prostě dva obrazy, že byste třeba v rohu měli ten můj a na celý obrazovce jeho a v rohu můj. No a to já moc komplik. To je moc složitý, kamarád. A pátek, myslím, že pátek, renduju to dneska. Dneska čtvrtek, jo, to ještě dneska skyněme vydat. To znamená, že dneska to vyrendruju a v pátek začnu další hru a uvidím jakou. Můžete očekávat. Ale to je zatím tajemství. A můžete nám napsat i do komentářů, jakou hru byste chtěli jako další. Třeba možná ji máme, možná ne, když tak zatím to nevím prozrazovat, co máme za hry. Můžete... Ale určitě napište do komentářů, jakou hru byste chtěli. A my bychom si pokusili někde sehnat a určitě ji natočit. Jo, to znamená, že můžete napsat pod komentář na hru a my si stáhneme a uvidíme a budeme ji natáčet. To znamená, že vám natočím, ale nebudu vám to říkat, až budeme dělat, to znamená nějaký informační budeme dělat. Jo, uděláme informační videjko a jak budou vycházet hry a tady. A tam to řekneme v podstatě, co se bude natáčet, co se bude dít a tak. Zkrátce, no. A my chodíme ještě, já chodím do školy, ale chodím Jak nechodím? Já chodím taky do školy. Jo, už chodíš, jo, normálně. To znamená, že jste to nějak vydávali, ale vydali jste to, jako nahrávali jste to nějaký den, že jste přišli ze školy a vydali jste to ten další den. O. Já vím, protože já mám někdy školu do 3 a přijdu domů tak 5, protože ještě se mě jde s kámošem od sebe, tak... Já si máš vypět. My děláme s kámošem ještě před školou vždycky to se koulujeme, takže se tam vyválíme ve sněhu a potom, když jsme celý mokrý, tak jdeme domů. A blok si taky nějak dohodneme, jak se setkáme na to. Jo, třeba na nějaký akce, až bude další, někde třeba v Praze nebo někde. Nebo na Kravku, na to. Jo, já možná pojedu na CraftCon v sobotu, takže byste mě tam možná nic nezaručuju, ale možná byste mě tam mohli zastihnout, jak si v sobotu Helena má nový achievement. V sobotu byste mě tam možná mohli zastihnout, ale to ještě není jistý, to se když tak dozvíte až v pátek, což je zítra, den předtím. Sem pojedu, protože já to nevím 100%. Na to jo, uvidím. I tak, jestli tam pojedu, tak se dozví, tak mě tam někdo
Yes, headshot, kámo. Vidíme. To nějak doplánujeme. Ale to ještě nepotřebujeme ty lidi. Tak tím bude jenom hrát. Jo. A mě sejmul. Já jsem neviděl, kdo mě sejmul. Počkej, já jsem... Cože? Kolik máš kilů? 5? Já mám 2, ty vole. Jaký šabej. Jak mi to nejde dneska. Minule jsem hrál tuhle mapu úplně... Jsem tam patřil mezi asi nejlepší. Asi na nějakém, nevím kolik, ale jsem asi 4. nebo 5. Já víš, mě furt zabíjí ten stroj. Tak si můžete řešit navíc her, no, o to tak plánuju. Musíš chtěli vědět, měli si svůj kanál a... Plánování.com. Tak plánuju. Plánujeme teďka natáčet hlavně tady na ten. Tady budeme... I když v podstatě já i on máme svůj kanál a na tomhle bychom chtěli prostě hlavně natáčet. Máme tam víc, no. Oba. To znamená, že se dovede tak udělat kanál. A je to ještě skillu mám už. To se hlavně kámo skoro. Máš to skoro 6 takové. Teďka jsem dal asi headshot asi ten nebo kolika. Já nevím kolik jsem předtím, asi 2. Já nevím, ale si musím mít docela dosečka. Aha, tak to je borce. Co? Tyhle ty borce s těmhle ty nemám rád. Ty co jsou hodně vybušený. Já si taky kupuju ty zbraně. A... Víc za snipera, ale zkouším potom snipera. Já hraju furt za spál. Nějak tady. A skoč. A čau, kluci. Hejol. Si zabili na zájem. Už mám 10. Nebo skoro. Mám prosí jako 106. Tebe ještě se nezabil, že? Ne. To máš jediný štěstí, kámo. Já jenom pár zabil. Oh shit, kdo mě takhle zabil? Hej, 8 kilů, kolik máš ty, Ty 10. Ty vole. Hele, ale by to video mohlo být na to, přes 10 minut. Ještě si dáme. Ještě mě jednou zabijou a tebe taky. Já si tady zapl stopky a ještě natáčíme 10 minut. Tě můžu. To znamená, že vím, kolik hodin ještě natáčím. 10 minut natáčím ještě. Kolik dáme? 15 minut? Bude stačit? No a asi změní server, tak už to ukončíme. To bude dlouho, než se změní server. Abych dal dřív.
No, umře. Umře. Cože? Za koho seš? Za snajpera. No, tak tam byl spáj, to můžu říct. Jo, právě jsem ho zabil. A mám 9 killů, a kolik máš ty? 11. Hej, to si nesra, kámo. Tak musím někoho snajpit. Když tě jinak zabije, teďka. Kempicí místo. Už na monštrky. Oh shit. Bitches. Co se pro ně mělo za mě hajzli, keren. No tady kauza Tududu. spál. Tak si to jdem vyzkoušet. Ale nežertníme tady to video. A to nebylo nový. Když tam dám hordu a ještě to zrychlím. Ne, to ne. Horbu tam dát můžeš, ale aby to nezrychlovalo. To takový potichá hudbu. Ne, on jak mě sejmul, ty máš dobré. Je to tenhle. A už se divili, že tam není intro ještě nedávno. Až bude tak bude. Intro udělám, až budu mít čas. Takže to nevím, jestli vůbec ho udělám. Nebo se najde nějakého experta nekra. Ale už máme určitě logo. Máme logo. Už natáčíme 13 minut. Stačí 13 minut, tak já bych to kámo ukončil už. Jo, tak máme 13 Počkejte. minut. Tak já bych to ukončil, takže určitě lidi, jestli se vám video líbilo, tak určitě like, jestli se vám nelíbilo, tak dislike nedávejte, tak napište do komentářů, co se vám nelíbilo nebo proč se vám nelíbilo. Určitě napište nějaký hezký koment, my se ho rádi přečteme a třeba se podle mě zařídíme dobře. Takže určitě můžete psát do komentářů, jaký hry máme další natáčet. Určitě dejte odběr na tenhle kanál, protože na ně můžete čekat velmi nebo Dobrá hodně videí od nás můžete čekat a dobrý dobré hry, videa a všechno. Takže určitě dejte odběr, určitě to někde pozdílejte, aby třeba vaše kámoši dali taky like a odběr. A teda Jakub chce se s váma loučí. Jo, loučím. To znamená... Tak řekni čus. Čau. A ty? A já se s váma loučím taky, takže já jsem Froggy a čus.